Zdravím! Dnešní video bude Q&A, v kterém si logicky zodpovíme nějaké vaše otázky. Týden zpátky, možná dva, já nevím, u mě je takovej zvyk, že něco dám na storyčko, řeknu, že to natočím a vyjde to až za dva týdny. Jsem dával takovýto okýnko, kde se mě můžete ptát na různé otázky a přesně dnes je ten den, kdy si na ně tady odpovíme. Jaký máš názor na Shein? Úplně teď nevím, jak mám naplánovaný videa a jestli to video o Sheinu vyjde před tímhle videem nebo až po videu. Vyjde reakce na Davida, pak by mohlo být tohle video a pak bude video s Shein. Takže si myslím, že není úplně jako hodné tady říkat jako jo, Shein je špatný, prostě dětská práce tady to. Všichni víme, jaké je Shein špatný, že je to ultra fast fashion, špatný pracovní podmínky, dětská práce. Je toho myslím víc než dost, ale tohle sami dělají obchody jako je Zara, Bershka, New Yorker, CAčko, HM-ko. Různý značkový oblečení, jako není to jenom Shein, kdo dělá jako fast fashion a má dětskou práci. Shein mi přijde, že je teďka takový řešený akorát z toho důvodu, že to zvládá několikanásobně rychleji než ostatní značky. Celý fast fashion průmysl je jednoduše moderní otroctví, ať chcete nebo ne, je to tak. Přijde mi jen divný, že lidi, co nakupují normálně jako v HM-ku a těhle z těch jako obchodech, odsuzují lidi, co nakupují na Shein. Děláte doslova to sami, nepodporujete prostě to největší, co tady teďka momentálně je. A až se podle mě do Česka dostane Temu, tak to budete zírat. To by měl být podle všeho ještě levnější a daleko horší fast fashion, než je doteď jako Shein. Názor na to, kdyby tě pozvali do Lighthouse 4. Já už bych tam vyloženě jako host nešel, to už by mi za to nestálo. Ale kdybych se tam mohl podívat jako host třeba na jednu noc, tak to bych šel. Spíš by mě tak zajímalo vidět to prostředí, jestli to je furt jako stejný, tak jak to bylo za mě, nebo se tam něco změnilo, poznat ty lidi, co tam jsou a to je tak všechno. Ale vyloženě jako účastník už bych tam... Ne, nešel bych tam. Jaký si chceš koupit mobil? Já mám pocit, že když jsem naposled natáčel Q&A, tak to bylo taky někdy v tuhle dobu. A v tom videu jsem říkal, že si chci kupovat iPhone 14, protože to prostě už bude mít nějaký ten jiný výřez, jo, bude to mít dalších plno úžasných funkcí. No, co si myslíte, nekoupil jsem si ho? Nevím, přijde mi to zbytečný, furt když se jako na ten telefon jako podíváte, tak oni sice představují jako nějaké nové funkce, ale doslova vám jako normálnímu uživateli jsou většinou ty funkce takové jako k ničemu. A kupovat si nový telefon z důvodu, že jako ten výřez nahořený, spojený s horním rámečkem, mi přijde tak trošku zbytečný. Ale samozřejmě, co jsou teďka rendry těch 15, tak to vypadá úplně jako dokonalé. Samozřejmě bych ho chtěl, ale to už má dostat USB-C a úplně jako nevím, jestli by se mi chtěli měnit všechny káble na USB-C, protože už teď mám doma dvě prdele Lightning konektoru a nevím, co bych jako s nima dělal, kdybych si koupil iPhone s C-čkem. Jak se těšíš na Kazmu film, co si o tom myslíš? Já vůbec nevím, co od toho očekávat, ani mě to nějakým způsobem jako nebere. Strašně přemýšlím nad tím, že když ten film má skončit jako v realitě, jestli nebude jako blbost na to jít třeba o týden později, protože dle všeho by mělo být něco jako v závěrečných titulkách, co právě bude přenesení do té reality a bude to jako nějak pokračovat v té realitě. Takže buď tam bude něco, co začne třeba od 14 dnů od té premiéry, co bude v kině, a po těch 14 dnech bude jako nějaké pokračování, anebo to prostě budou mít jenom lidi, co půjdou na to první promítání a pro zbytek bude ta informace jako k ničemu. Furt se rozhoduju, jestli půjdu, protože to je takový 50-50. Jsem zvědavý, ale ne až tak moc. Názor na Sugar Danny propagující body positive. Sugar Danny má společného s body positivity asi tolik jako Sáňky s Létem. Jako ta holka doslova není body positivity. Ona je positivity jen když řeší nějaké jako urážky na svou osobnost, ale jakmile mluví o druhých, tak jakože body positivity jde lehce stranou. Danny jsem měl rád, docela jsem ji sledoval, ale od té doby, co se baví s Tadeášem, tak mi přijde, že je tak jako kednu. A už to není osoba, kterou bych chtěl jako sledovat nebo nějakým způsobem podporovat. Máš nějaký vztah? Ano, názor na Shopaholic Adele. Já si myslím, že spousta z vás, pokud sledujete moje videa, tak znáte názor na Shopaholic Adele. Já jsem se jí zastával a furt, pokud mi jako přijde, že někdy v nějaký prostě situaci bude ta jako dobrá, nebo že ta chyba jakoby nebude úplně na její straně, tak zbytečně nepůjdu proti ní jen protože to je Adela. Ale s tím, jak se chová, jak nadává lidem, jak vyloženě... Já nevím ani, jak tu osobu popsat, protože to je tak prolhaný člověk, že já už nemám jediný důvod se jí zastávat. Víte, že jsem s ním chtěl točit rozhovor, já už ani jako nevím, jestli by mi to za to stálo, kdybych chtěla. Já už bych do toho šel jen proto, abych prostě zjistil tu pravdu a postavil před tu pravdu, ale už jsem prostě skončil s tím se jí jako nějakým způsobem jako doprošovat, jestli do toho půjde nebo ne. Mně se ta Zelená tam docela přestala líbit, tak teď mi to přijde jako je lepší. Sleduješ Johna Mariánka, když tak jaký máš na něj názor? Já ho nesleduju, já vím, že mi párkrát vyskočil jako na TikToku a už tam jsem ho tak jako přestal mít rád. Já jsem ho myslím zaznamenal v takové té takovým tom růstu, jako jo, když začal jako růst nahoru a začalo se o něm vědět, že to je prostě Čech žijící v Americe a že tam jako něco dokázal. A už tu dobu mi byl jako takový strašně nesympatický, takže od té doby jsem ho úplně jako zavrhl. Nesleduju ho, vždycky ty videa mě nějakým způsobem ani na tom TikToku jako a toto má pár vteřin jako nebavili. Občas mi něco vyskočí na hlavní stránce YouTube, ale to jsem si nikdy nerozklikl, takže jo. Nesleduju, nevím. Myslíš si, že bude někdy konec světa, jinak tě mám moc ráda. Konec světa určitě bude, ale ne žádným stylem, jakože na nás padne asteroid nebo něco takového. Lidstvo se podle mě zničí samo už teď jako
začíná globální oteplování nebo se zase vypustí nějaký vir. Jo, ono se to myslím tak všechno jako nějak sejde a bude konec. Nevím, jestli já se toho ještě dožiju, ale už si myslím, že ke konci mého života. To je strašné to takhle říkat. Už to myslím půjde znát. Tak co pejsánek? Pejsánek leží naproti mě na gauči. Taky no. Nadar. Já bych řekl, že jsi má fajn. Bude zase nějaké nové video o Adéle. By the way, i moje mamka na tvoje videa kouká. Jú, to je hustý. Videa o Adéle budou, jen jí nechci věnovat nějakou jako zbytečnou pozornost, jak některé kanály, že o něj točí o každém prdu, který ona udělá. Chci se spíš tak jako věnovat tomu, co v danou chvíli řeší větší počet lidí a ne to, že Adéla jakoby... Jo, nevím, určitě chápete můj point. Máš psa? Ano, a jestli jo, kolik mu je? 11.11. teď je 28.7. 8.5 měsíce. Jo. Kdy bude další video? Kolik ti je let? Video vyjde právě teď, když se na něj koukáš. A video předtím. Kolik ti je let? 23. Názor na LGBT. Pár věcí mi přijde takových jako až moc. Zbytečně. Třeba takovej Pride, mně to přijde takové, že já chápu podstatu toho Prideu, ale jelikož je tady stále jako většina lidí, co LGBT nenávidí, tak tohle je nepřesvědčí. Myslím si, že lidi, co na to chcou změnit názor, tak ho změní, ale nezmění ho za tím důvodem, že uvidí prostě obrovské množství lidí v duhových věcech jako skákat na Václaváku. A mně to přijde též ten Pride takový, jakože to spíš jako, to spíše škodí, než aby to jako dělalo to dobro. Jo? Jinak se LGBT nic neřeším, nějak se tomu nevěnuju, je mi to šumák, veškeré dění kolem toho něco, jako co se děje. Jaký máš názor na TikTok? Od té doby, co mi smazali TikTok s 500 000, jsem se na to úplně jako vysral. Doslova, teď tam mám nějakých 30 tisíc, můžete mě tam sledovat, ale... Od té doby, co YouTube zavedl YouTube Shorts, tak moje hlavní platforma je prostě YouTube se vším. Se Shorts, s hlavníma takhle videama, já nemám důvod jakoby líst na ten TikTok. Já lezu na TikTok zatím, abych si prostě projel For You page, zjistil, co je novýho ve světě, protože ano, TikTok je prostě jako za mě nejrychleji se šířící jako cokoliv, co se jako ve světě stane, tak TikTok to má prostě během pár vteřin. Takže si tam jdu spíš tak jako zjistit, co je ve světě novýho, nějak jako zabít pár minutek času a tím pro mě jako aplikace TikTok končí. Můj starý účet s 500 000 si myslím, že už jako neexistuje, už jsem se do něho strašně dlouho jako neskoušel přihlásit, ale vím, že jsem podal odvolání, měl by mi přijít e-mail, ať by mi ho jako obnovili nebo ne, zatím mi nic jako nepřišlo, ale už je to strašně dlouhá doba, už to jako ani nevěřím a nějak to neřeším. Názor na vapování. Já jsem vapoval, byl jsem na tom asi jako decentně závislý. A ano, přesně to, že jako jste se měli stát závislí jako třeba na té chuti, tak přesně to jsem byl já. Díky bohu jsem se toho převapoval, až mi jako je z toho prostě jako špatně, takže už nevapuju asi jakože, já nevím, půl roku, víc jak půl roku možná. Takže jsem projel taky takovou tou vlnou, kdy to bylo trendy a pak jakože čau ahoj, fuj. Zbytečně utracené peníze. Co piješ ve Starbucksu? Ledové chai tea latte. Nejlepší věc, kterou si tam můžete dát. Jestli jste ho někdo ještě neochutnal a přemýšlete nad tím, jestli jo nebo ne, tak jako 120% ano. Mega dobré, už jsem si ho zkoušel připravovat, jakože přímo z koření jako doma. Mega se mi to povedlo, ale je to strašně náročné, takže to nedělám, ale je to mega dobré. Bojíš se žraloku nebo by si s nimi klidně plaval? Myslím jako tygří bílý a tedy ne ty malý. Jelikož by mě asi jako sežral, tak ano, bojím se žraloku a ne, neplaval bych s nima. Otázka. Co říkáš na nový vřízko? Já jsem na to šel, myslím hnedka, jak to vyšlo. A mně se to líbilo, já jsem takový, že nad těma filmama úplně jako nepřemýšlím, takže jsem do poslední chvíle nevěděl, jako kdo je vrah, nebo jsem se nad tím ani tak jako nějak nezamýšlel. Spíš jsem je tak koukal, jak ten film prostě jako pluje tím dějem a bylo to takové jako hodně WTF, protože jako takové ty scény, kdy Borka prostě má vedle sebe nůž nebo vařečku a ona prostě na toho vraha vezme tu vařečku. A to tam bylo nějak ke konci v nějaké té schátrale, já nevím, co to bylo, kino nebo něco takové. Takového, tak tam to bylo úplně, kámo, to jsem měl nervy, jako že, co to je za Ale jinak celkově ten film byl dobrý. Čeho nejvíc lituješ? Asi nejvíc lituju toho, že jsem asi dvakrát na hodně dlouhou dobu skončil s YouTubem, protože je potřeba si jako udržovat nějaký to publikum, nějak najet na ten algoritmus, jo, když to prostě jako neděláte, tak čau ahoj. Hodně mi to uškodilo, ale myslím si, že teď jsem najel nějak tak jako zpátky. Možná už jsem mohl být někde jinde, možná to tak jako mělo být a kdybych jako to dělal furt bez těch pauz, co jsem měl, tak bych třeba teďka tady neseděl a netočil vůbec. Ale jsem strašně rád za to, že se mi teďka daří a jinak asi nelituju. Asi jako ničeho. Peníze, co zbytečně utrácím, ale v tu chvíli to tak nevidím, takže je to taková jako zpětnej pocit, ale jinak ničeho. Znáš BTS? Ne. Kolik vážíš kilo? 60, chtěl bych aspoň tak ještě 20 nabrat, ale já moc nejím, takže je to takové jako, že chtěl bych, ale nemám takovou tu vůli k tomu, aby se něco změnilo. Od kolika máš rovnátka?
Já si na to nespomenu a než tady najdu té fotky, tak to bude hodně dlouho trvat. Mám pocit, že možná rok 2019, 2018, já bych teďka kecel, já jsem hodím fotku, kde je to datum. Možná to bylo i 22 roky. Dva, tři roky, něco takového. Možná mě teďka za měsíc už budou jako sundávat, kamo. To bude tak strašně divné. Co se ti líbí na iOS 17? Kamo, celý ten systém je stejný. Jsou tam geniální funkce, tu iOS 17, pokud to váš telefon podporuje, tak si můžete i vy přímo nainstalovat v nastavení. Geniální je name drop, vlastně je to funkce, kdy přiložíte dva telefony k sobě a vám se prostě přetáhnou kontakty toho druhého. Zpracování toho a celkový vizuál, kdy se to jako děje, je strašně úžasný. Vlastně na stejný princip funguje i airdrop, kdy vy označíte jako fotky, které chcete tomu člověku poslat a už nemusíte vybírat toho člověka v tom jako nastavení, ale jenom přiložíte ten telefon a ty fotky se přepošlou. Koušel jsem to s kamarádem, to bylo takové jako trošku složitější, ten airdrop nefungoval úplně asi tak, jak by měl, ale máme beta verzi, jo, není to úplně prostě ofiko. Další fajn věc je, když v Safari používáte anonymní okno, tak když jakoby z toho Safari vyjedete a chcete se vrátit, tak se vám přímo nenajede do toho anonymního okna, které jste nechali otevřené, ale musí to přejít přes ten Face ID a až teprve se pak jako do toho Safari dostanete, což je za mě úplně naprosto geniální. Ne, že bych tam měl něco, co někdo nemůže vidět, ale chápem se, jakože proč byste potřeboval vědět? Pak celkově vizuál kontaktu, můžete si to přizpůsobit jako plochu, jo, je to úplně, jako vypadá to strašně dobře. A to je tak všechno, co bych asi tady mohl vypíchnout, nebo co jsem kdy jako použil, o více věcech nevím. Plánuješ děti? Ne. Co robíš ve volném čase? Buď jsem s kamarády venku, anebo jsem takový, jakože nikdo na mě nemluvte, budu týden zavřený sám doma a budu úplně nejvíc spokojený člověk na světě. Jaké videa by si točil, kdyby nebyla Shopaholic Adele? Já si myslím, že by trendovalo něco jiného, ono těch kauz jako na internetu je hodně, ale já se většinou v těch kauzách moc neorientuju, takže jakoby vám nemám co předat, takže se do toho nepouštím, radši řeknu něco, o čem něco vím, než do něčeho, o čem nevím nic a to video bude o ničem. Kdyby si mohl letět na dovolenou kamkoliv zadarmo, kam by si letěl? Buď Island, anebo někam jako do Tokia, nebo nějaká takováhle jakoby země. Miluju to, strašně se chci podívat, prostě Hongkong, já nevím, Tokio. Čína, Vietnam, všechno. No a Island prostě, jak chci vidět, sopku, vodopád, krásy přírody. Co si za znamení? Děkuji za odpověď. Jsem bík, úplně nevím, jestli se to ke mně hodní, spousta lidí říká, že ano, já úplně nejsem takový, jakože, ty seš ryba, ty budeš... Jako ano, asi každé to znamení má nějaký jako prvek toho typického chování, ale úplně bych to jako nepřiurčoval tomu, že je někdo štír, ryba, pana, jo... Střelec. Jaký máš názor na body count? Pesy, mega super, děkuji. Já to asi jako neřeším, je to prostě jedno. Jestli si člověk s někým chce spát, tak si jako s ním spí. Chápu, že má někdo zase jako nějaké preference, že nebude chodit s člověkem, co spal jako s 20 lidma, ale mě to je asi jedno. Každému potom může být úplný hovno. Co bys udělal jako první věc, kdyby si měl na 24 hodin neomezenou kreditku? Jen ty, by the way, miluji tvoje videa, děkuji. Koupil bych si Range Rover Sport, koupil bych si Lamborghini Urus a možná si zašel na running sushi, jo. Já jsem nudnej. Možná bych zkusil rozjet nějaký biznis, protože už teďka jsem chtěl něco rozjet, ale bohužel to skončilo na ceně, takže třeba někdy jindy, až ty penízky budou, ale koupil bych si prostě dvě auta. Nějaké investice asi jo, to by bylo dobré. No, jo. A to je všechno z dnešního videa. Děkuji všem, co jste mi položili nějakou otázečku. Doufám, že jsem zodpověděl na co nejvíc otázek, které pro mě byly zajímavé. Když mi přišlo, že už ta otázka byla odpovězená v předešlém videu, tak jsem tady asi jako nedával. Těch otázek bylo víc, ale buď mě přišlo takové, že buď ty informace jsou někde dohledatelné, někde jsem na to už jako odpovídal, takže jsem to sem úplně zbytečně nechtěl dávat. Pokud byste ale přece jenom měli nějakou otázečku, kterou jsem tady nezodpověděl a vás by to zajímalo, tak se mě na ní můžete zeptat dole v komentářích. Napište mi, v kolik hodin přesně koukáte na tohle video a já se budu těšit u dalšího videa. Můžete ho hodnotit lajkem, komentářem, odběrem a vidíme se u dalšího videa. Čau!